Krásný den. Opět po týdnu začíná Express Hradce Králové. Dnes se podíváme na nový babybox ve městě a taky si řekneme, jak studenti zvládají maturity. Jsem ráda, že jste s námi. Od poloviny května má Hradec Králové nový babybox. Tento přístroj nové generace byl symbolicky veřejnosti představen na Mezinárodní den dětí 1. června. Svátek dětí není však jediným důvodem, proč se pro otevření babyboxu zvolil právě 1. červen. Dneska oslavujeme 15. výročí otevření prvního babyboxu v Praze 9 v Loubětinském zámečku. Za těch 15 let se stalo neuvěřitelné. Jsme pochytali do babyboxu 207 děťátek a vybudovali jsme včetně těch výměn 106 babyboxů. Původní berínka sloužila v Hradci Králové 9 let a zachránila 3 děti. Výměna ale už byla potřeba. Je klimatizovaný, ventilovaný, má mnohonásobně jištěný signalizace, je nerezový, je absolutně automatický. Myslím, že je bezchybný. Informace ohledně odloženého dítěte přijdou na telefon. Všechny inovace jsou vedeny tak, aby bylo miminko v co největším bezpečí. V úterý 16. června od 15 hodin bude na Masarykově náměstí promenádní koncert Hradní stráže a policie České republiky. Půl hodiny trvající vystoupení bude poděkováním policistům, lékařům, zdravotníkům, záchranářům a všem, kteří se jakkoliv podíleli a podílejí na zvládání opatření spojených s koronavirovou pandemií. Letní kino Širák v Hradci Králové zahájí ve středu 10. června sezonu, a to americkým snímkem Neviditelný. Projekce pak budou pokračovat každou středu, čtvrtek, pátek a sobotu, v červnu od 9:30 večer, v červenci od 21 hodin a v srpnu od 20 hodin 30 minut. Diváci se mohou těšit v kině u řeky Orlice během 3 měsíců na téměř 50 filmů. Technické služby v Hradci Králové už několik dní pilně zdobí celé město letními květinami. Zahradnice tak mají plné ruce práce. Příprava květinové výzdoby začíná už rok předem. Sázení tzv. Letníček totiž předchází výběr květin, jejich vypěstování a taky kreslení návrhu ornamentů na budoucí záhony. Letošní maturity mají kvůli koronaviru svá specifika, třeba v tom, že začaly didaktickým testem a ne klasickým slohem. Podrobnosti už se dozvíte v reportáži. Významnou změnou je i to, že se kvůli koronaviru museli studenti připravovat sami doma. Člověk se nedonutí tolik doma ke studiu jako za normálních okolností, když se chodí do školy. Takže z tohoto pohledu mi přijde příprava na letošní maturitu těžší. Ty názory, že to máme jednodušší a tak, vůbec nejsou pravda. Přijde mi, že to máme o mnoho těžší než ostatní. Ani maturanti se při své státní závěrečné zkoušce nevyhnou přísným hygienickým opatřením. Například ve třídě musí být dodrženy rozestupy mezi žáky a je potřeba všechno dezinfikovat. Oni musí doložit písemným prohlášením, že nejsou infekční a tak podobně. Otázkou také dlouhou dobu zůstávalo, zda se vůbec maturity konat budou. Byla to trochu nejistota, myslím si, že to mělo vliv i jaksi na jejich vůli připravovat se. Nakonec si myslím, že přivítali to, že se maturity konat budou. Termín ústních zkoušek si stanoví ředitelé škol, a to v souladu s časovým harmonogramem konání maturitní zkoušky. Nejpozdějším termínem je však 17. červenec. Michaela Vančurová, Televize V1. A reportáží z prostředí maturit se s vámi rozloučím. Už za týden se na nás ale opět dívejte. Těším se na viděnou.